To, co asi považuji nejdůležitější, co se stalo za ten poslední rok, je, že se nám podařilo vytvořit to technické zázemí pro ty studenty, ale samozřejmě máme k dnešnímu dni zaregistrovaných 130 studentů. Si myslím, že jako to je velký úspěch. Vlastně mám tady prototyp silničního kola. Jedná se o hrám, který je sestavený z vytištěných mufen z plastu a do něj jsou vlepované hliníkové trubky. Je to neobvyklé řešení, které se samozřejmě nikde nevyskytuje. Tak s studentským týmem, který vyvíjí vozidlo na stačený vzduch, jsme ve Strojabu vyvíjeli například tento koncept spojky a také volant. Já jsem vymyslel takovou svoji deskovou hru, jmenuje se Napalto a je to v podstatě hra, která je určená na party, kdy hráči v podstatě střílejí a plní různé úkoly a pijí alkohol. Některé ty součásti jsou jakoby těžko vyrobitelné jinak než 3D tiskem. Je to především tím, že většina z toho je buď z plastu, nebo jsou to nějaké složité tvary. Z technického hlediska jsou pro mě asi nejzajímavější dvě tiskárny. Je to velkorozměrová tiskárna Pepy Březiny, která umí zpracovávat nebo pracuje s filamenty, s plastovými materiály. A potom to je tiskárna technologie Selective Laser Sintering, která pracuje s práškovým materiálem. Oba dva tyto stroje představují, bych řekl, takový ten nejvyšší level, který asi možný ve FabLabu dosáhnout. Určitě ten neomezený pohyb, neomezená vlastně iniciativa toho studenta, popřípadě jakéhokoliv jiného člověka, který tam přijde, může si vymyslet, co chce, hned si to odzkoušet, jestli je všechno v pořádku, popřípadě si to hned upraví. Tak v rámci spolupráce se Strojlabem jsem se hlavně zdokonal své znalosti s 3D tiskem, s technologií FDM. Strojlab nám také umožnil přístup k robotickému rameni Kuga, což nám umožnilo mimo jiné také vyrobit formy pro kapotu pneumobilu. Jsou tam velice příjemní lidé, snaží se nám víc stříc. Vidí nás, že se chceme něco nového naučit, tak nám pomáhají. Do Strojlabu chodím rád, protože tam je hodně přístrojů, ke kterým se člověk jindy nedostane a může si na nich vyrábět právě takové ty svoje nápady a zároveň tam pozná podobně motivované a orientované lidi, s kterými může sdílet ty svoje nápady. Strojlab není hardware, není to samotné vybavení, ale Strojlab jsou především lidi, studenti, a ti, co mají chuť něco dělat. Takže já bych Strojlabu do těch příštích let popřál tu životaschopnost, ale hlavně hodně studentů, hodně dobrých nápadů a ideí.